Máte slovo. Takže vážená paní předsedající, vážené poslankyně, vážení poslanci, ve svém vystoupení bych se chtěl zaměřit jen na základní parametry předloženého státního rozpočtu. Já prosím o klid v sále. Promiňte, pane poslanče, ale ještě poprosím o utišení poslance. Tak, prosím. A moji kolegové se pak budou zabývat podrobnější analýzou navrhovaných záměrů rozpočtu podle jednotlivých kapitol. V prvé řadě bych chtěl upozornit, že předložený rozpočet vůbec nepočítá ze skutečností, která byla dosažena v minulém roce. Všude zásadně počítá s údaji, které byly ve schváleném rozpočtu. A je to logické, protože předpokládám, že je to záměr dokázat, jak špatně hospodařila naše vláda. A to my stále slyšíme. A my samozřejmě říkáme, že to není pravda. Jinak by přece nemohl návrh rozpočtu na rok 2022 počítat s tím, že deficit za minulý rok byl 500 miliard. Je přece již dnes známo, že tento deficit byl podstatně lepší, 420 miliard, a pokud do toho započteme i vztahy k Evropské unii, pak je deficit 408 miliard. Takže to už je velký rozdíl oproti tomu, co vláda tvrdí. A samozřejmě ta vláda neříká, že my říkáme, byl rozpočet a znížili jsme ho o 100 miliard. Takže my jsme znížili o 100 miliard původně uvažovaný deficit. Možná je to detail, i když ne až tak malý. Za daleko zásadní však považuji celkové zaměření rozpočtu. Co je vlastně prioritou rozpočtu, státního rozpočtu na rok 2022? Jsou to ty tupé škrty, které tam vláda předvádí a které moji kolegové ještě podrobněji rozeberou. Ale pane ministře, my se neumíme dopočítat těch 77 miliard. Tam by bylo dobré to nějak zveřejnit a říct, čeho podle vás úspory, podle nás tupé škrty se vlastně týkají. Nebo snad vláda sleduje něco významnějšího. A mohla by nám to teda prozradit, co to vlastně je, protože samozřejmě tvrzení, že je to protiinflační rozpočet, je nesmysl. Otázka je, jestli vláda si je vědoma sociální situace mnoha rodin. Jestli vůbec vnímá vláda realitu současné ekonomiky. Jestli vidí hrozby, které současný vývoj evropské i světové ekonomiky přináší a jestli vůbec je chce řešit. To jsou otázky, na které hledám odpovědi a nikde je v předloženém rozpočtu nevidím. Jsem přesvědčen, že vláda ve svém návrhu státního rozpočtu špatně analyzuje současný stav české ekonomiky. Vláda počítá s tím, že letos se hrubý domácí produkt nominálně zvýší o 8,4%, a přitom cenový růst zapracovaný do růstu HDP bude 5,2%. Takže celkem snadno se dostáváme k reálnému růstu. Můžu vás poprosit, aby... No, já poprosím kolegy, kteří vyrušují pana poslance, tam nebudu jmenovat, ale on už se stišil. Tak už můžete, prosím. Děkuju. Takže se celkem snadno dostáváme k reálnému růstu HDP o 3,1%. A je to skutečně reálné? Jak je tento růst podložen i vývojem celkové národohospodářské poptávky? Viděli jsme, že v lednu například klesla výroba automobilů o 11%. Její největší částí je soukromá spotřeba, více než polovina HDP. Podle představ tvůrců makroekonomické predikce tato spotřeba reálně zroste o 2,3% a vlastně potáhne celý růst HDP. Přitom se předpokládá, že spotřebitelské ceny budou v průměru za celý rok vyšší o 8,5% oproti minulému roku. A ještě se objem mezd a platů zvýší o 5,4%, a tedy poroste téměř stejně jako v minulém roce, kdy se zvýšil o 5,7%, ale samozřejmě při jiné inflaci. V rozpočtu se navrhuje nezvyšovat platy ve velké části rozpočtové sféry a tam, kde naše vláda navrhla zvýšení platů, například ve školství, pak toto zvýšení bude podstatně nižší.
Tak jaká bude kupní síla mezd a platů, které budou nominálně stejné jako loni? No na to je samozřejmě jediná odpověď. Tyto platy a mzdy budou reálně o 8% nižší a pokud někde dojde k růstu mezd, pak neočekávám, že by mohlo dojít k jejich reálnému růstu. A ten bude vždy nižší, než je uvažovaná inflace. Předpokládá snad někdo, že lidé budou své vyšší výdaje kompenzovat výběrem úspor? Nemyslím si, že by se to stalo. Lidé si úspory budou chránit na horší časy, tak to alespoň vždy bylo. A spotřebitelé budou tedy šetřit. Proto nevidím velký prostor pro reálný růst spotřeby. Jeden malý příklad. Počet zaměstnanců průmyslu se v minulém roce snížil o 1,2%. Pracuje tam více než pětina všech zaměstnanců v národním hospodářství. Přitom ve čtvrtém čtvrtletí průmyslu došlo k poklesu produkce o 2%. Průměrná nominální mzda průmyslu vzrostla o 5,4% celoročně oproti minulému roku a ve čtvrtém čtvrtletí o 3,6%. Opravdu poroste průměrná mzda v průmyslu v letošním roce rychleji než dosud? Já o tom pochybuji. Jaká teda bude kupní síla takové mzdy? Bude nižší o 5% nebo jenom o 4%? Koupě schopnost těchto zaměstnanců tedy poroste? Nevidíme snad, jak hluboko se propadla koupě schopnost 100 tisíců lidí, kteří se stali obětí nekalých praktik dodavatelů energií, kteří zatím ani nebyli obviněni za své podvody, a i tyto lidé jsou spotřebiteli. Odkud se teda bere víra, že koupěschopnost obyvatelstva jako celku reálně poroste? Pokud jde o investice, i zde je vláda velmi optimistická. Jinak to ani nejde, protože chce dosáhnout takového růstu HDP. Přitom však návrh rozpočtu některé námi navrhované investice škrtá. Domnívám se, že ani nevyvíjí větší úsilí o čerpání evropských fondů, které musíme přestihu financovat, o tom jsme vůbec neslyšeli. Když jsme nastoupili 2014, tak jsme zjistili, že za období 2007-2013 se téměř vůbec nečerpalo a hrozilo, že nedočerpáme. Ale naše, teda to byla první vláda Sobotkova, jsme to zvládli a jsme vyčerpali, ale od stávající vlády vůbec o tomhle zdroji peněz a vůbec vláda o příjmu nemluví, neslyšíme. A znovu opakuji, že je tam obrovské předfinancování, to znamená, nevím, kolik je to teď, ale bývalo to kolem 160 miliard, co stát předplatil těm, kteří budou čerpat evropské dotace. Představa o tom, že krize opadne a už příští, a od příštího měsíce se bude zvýšenou měrou investovat, tak to vypadá jako z jiného světa. Při této úrovni úrokových sazeb bude vůbec zájem o nějaké úvěry na investice? Od vlády neslyšíme, že to, co předvádí Česká národní banka, je skutečně skandál. Protože Česká národní banka má pocit, že zlomí ceny ropy, plynu, energii, emisní povolenky. Respektive možná má stejnou představu, jak teda má vláda, jak jsme slyšeli, teda systém Čaušesku. Netopit, nesvítit, nejíst. A to je absurdní. Je absurdní vlastně nazývat tenhle rozpočet, že je protiinflační. A v čem je protiinflační? Mě by strašně zajímalo, kdybyste nám ukázali, na základě čeho tvrdíte, že půlka inflace je způsobená minulou vládou. Plný nesmysl. My jsme dali... Ne, ale dejte nám to v detailu, pane ministře. Ani těch 77 miliard nemáme. Takže uniká nám snad současný vývoj úrokových sazeb hypoték, který v krátké době zastaví strmý růst objemu hypotečních úvěrů zaznamenaný v minulých letech. Přitom velká část hypotečních úvěrů bude přehodnocena, úroky budou zvýšeny. Ano, ty, kteří teďka vlastně fixují nové období, už nyní je to víc než 5%. A samozřejmě pro ty, kteří mají už hypotéky, je to katastrofa. A budou to právě hypotéky a jejich držitelé, kteří se stanou v krátké době obětí boje centrální banky s inflací. Žádná banka v Evropě se nechová jak naše Česká národní banka. Tam jsou dva členové bankovní rady, pan Dědek, pan Michl, který má na to úplně jiný názor, a potom zbytek jsou teoretici,
kteří uplatňují věci, které se učili na vysoké škole pravděpodobně. Takže já za této situace si nemyslím, že to potáhne poptávku obyvatelstva vzhůru. A obávám se, že vládní makroekonomická predikce je založena na chybných předpokladech a její závěry neřeší reálné hrozby budoucnosti. Naše ekonomika bude v nejbližších měsících vystavena nebezpečí poklesu ekonomického růstu při relativně vysoké inflaci. Tato stagflace je největším nebezpečím pro naši ekonomiku a vláda by měla činit kroky k tomu, aby rozvinutí stagflace zabránila. Ale vláda ten problém vůbec nevidí. Je přece známo, že to nejhorší, co může každou ekonomiku potkat, je zastavení hospodářského růstu. Totéž platí i pro firmy. Obnovit rytmus výroby, naladit dodavatelsko-odběratelské vztahy, a to vidíme jejich přerušení v rámci covidu, je taky jedna z velkých příčin inflace. Pokračovat v investicích a tak dále je po takovém přerušení růstu vždy velmi těžké a hlavně stojí to další náklady. Proto varuji před tím nechat ekonomiku propadnout do takové stagflace. To je dnes největší nebezpečí, ale vláda ho zjevně vůbec nevnímá a spoléhá na náhodu, že se jí nějak podaří stagflaci vyhnout. Nejde přitom o nic nového. Už jsme to zažili v době celkem nedávné. V letech 2012 až 2013 to byly tupé škrty Nečasovy vlády, inspirované jeho ministrem financí Kalouskem, které vyvolaly stagnaci ekonomického růstu a následně i pokles HDP. Pokud tato vláda bude pokračovat v této linii a dále prohlubovat negativní tendence svými škrty, pak v krátké době dostane ekonomiku do stagnace a přitom nezastaví inflaci. Ta naše inflace je přece z velké části dovážena. To my stále tvrdíme. My ani netvrdíme, že může, a my jsme se dneska slyšeli pana premiéra, že zase i za tu lednovou inflaci můžeme, co je samozřejmě absurdní a k tomu se ještě dostanu. Takže žádná inflace, ta globální, která ta je, jak ji chcete zastavit, pane premiére, protože vy jste o tom mluvil, že ji zastavíte. To snad nechápe nikdo. No jedině ten systém Rumunsko. Takže naše inflace je z velké části dovážena a žádné zvyšování úrokových sazeb nemůže zastavit. To je jako nesmysl. To, co udělala Česká národní banka, kromě toho teda, že říkám, že to je Rusnokova drahota, úvěry a hypotéky, tak samozřejmě posílila českou korunu. Už dneska konečně i exportéři, kteří jsou fanoušci této vlády, se už ozvali. Takže to dostaneme po druhé a po třetí to dostanou české firmy, které vyrábějí v České republice a musí čelit konkurenci ze zahraničí a zahraniční dodavatelé samozřejmě při pevném kurzu české koruny jim budou dělat ještě větší konkurenci, takže třikrát velký problém. Takže chci jenom říct, že všechny ekonomiky okolo nás začínají mít problémy s cenami surovin, cenami energií, kde nakonec není problémem jenom s cenami surovin, ale problém je vůbec tyto zdroje získat, protože fyzicky nejsou k dispozici. Kvůli tomu, co se stalo za covidu. Pamatujeme si na čipy pro auta, hořčík a další věci. Nechci ani připomínat, že nemalou část těchto problémů může samozřejmě i nesmyslná politika Evropské unie. Pokud jde o trh s energiemi, ceny povolenek, je absolutně skandální, že ta směrnice MiFID, kterou je potřeba změnit, a Evropská komise si zaplatila studii, která vlastně při stávající ceně emisních povolenek tvrdí, že už jsme v roku, nevím, 2060 snad. Úplně mimo mísu. Spekulanty vydělávají a průmysl v Evropě jde do kytek. Na základě těchto faktů tvrdím, že stávající návrh rozpočtu musíme odmítnout. Vláda přece mohla přijmout námi předložený rozpočet, který mohl alespoň umožnit normální financování potřeb státu. Někdy v březnu mohla být předložena jeho korekce, která by už reagovala na rizika, se kterými ekonomika je či v krátké době
bude konfrontována. Přistoupit za této situace k dalším rozpočtovým restrikcím je absolutní nesmysl. Vláda na základě posledné makropredikce počítá s tím, že inflaci získá, a je to část inflace, jsou to odvody, 62,2 miliardy příjmů. Ale to není tak jisté, protože tam je cirka několik desítek miliard DPH. A je to nějaká predikce. Takže spíš je to optimistické a možná to bude méně. A je tam dost rizik a na to není, pokud já vím, ze strany vlády žádný recept a ani se o tom nemluví. Takže já si myslím, že by vláda měla doplnit návrh rozpočtu o rizika, která jsou již patrná v ekonomickém růstu. A samozřejmě naši kolegové budou o tom mluvit konkrétně. A případně nové vzniklé příjmy vyplývající z inflačního vývoje byly použité v prvé řadě na udržení koupěschopnosti našich občanů. A já znovu opakuju, že by vláda měla jasně říct, tady jsme dostali 62,2 miliardy, 21 dáme na důchody, protože musíme podle zákona. Ano. Potom znovu opakuji, vás žádám, abyste odpustili DPH na energie, tak jak jsme to my udělali, listopad, prosinec. A jenom na 6 měsíců to stačí. To je asi 11 miliard. Vraťte lidem tu slevu na jízdné, to je 1,6. Vraťte jim to, co jsme my jim navrhovali, ty platy 4,7. Dejte odměny, teda kompenzace podnikatelům. No a když to všechno sečtu, tak jsem tady na 12,45 miliard a ještě vám, pane ministře, zůstane. Pro nás ten rozpočet je absolutně nepřehledný a bylo by dobré ho vysvětlit. Vy mluvíte o úsporách 77 miliard, já nevím, kde jsou. Já říkám, že jsou to škrty, ale tak nám to ukažte. Vy říkáte, že šetříte, no tak to je asi vtip. To vidíme na úřadě vlády, vidíme to předsednictví. Vy stále opakujete, že nemáme dobré veřejné finance. To je lež. A já čekám konečně na výsledky samosprávy k 31.12.2021 a tam uvidíte ty obrovské zůstatky na účtech samosprávy. Praha má stále 90 miliard. Ten Hřib neví, co s tím. Brno jede, to aspoň investuje. Ale Praha? 90 miliard. A uvidíte, k 30.9. měli na účtech 313 miliard obce, města a 75 miliard měli kraje. A měli přebytkové hospodaření. No proč? No protože naše vláda přece měnila RUD. My jsme jim dávali peníze. Ale to samozřejmě nikdo nechce přiznat. No a samozřejmě, pane ministře, vy tam máte vatu. Vy tam máte vatu v obsluze státního dluhu. Obsluha státního dluhu, to jsou úroky. A vy samozřejmě šikovně říkáte, jste si vytáhl číslo z roku 2016, to jsem byl ministr financí, 2016 a říkal jste, že tam bylo 40, ano, 40,7. A v roce 2016 já jsem půjčoval 15% státního dluhu za minusový úrok. Minusový. A dostali jsme asi 14 miliard. Ano? Ale neříkáte, že ten státní dluh po vaší vládě roku 2013 jsme zdědili ve výši 50,9. A taky neříkáte, že minulý rok bylo 42 miliard. Jo? 42. A vy tam máte 49 nebo 50, takže podle mého názoru tam máte minimálně 9 miliard vatu. No a samozřejmě my tady máme tu rozpočtovou radu, to je pro média mantra. Třeba se podívat, že odkud ty lidi přišli. A kde byli, za koho kandidovali do Evropy, že jsou nějak politicky orientovaní. A já stále slyším tady jeden deník, že je financován nějakými politickými stranami, nevím kým.
ten deník teďka dokonce napsal, že já jsem byl na rozpočtovém výboru, tak všem novinářům oznamuju, že už to byl druhý můj výbor, že dřu na těch výborech a že jsem měl údajně bouchnout dveřmi, co je samozřejmě lež. Dokonce nějaký poslanec Miroslav Zborovský to řekl, nevím, kdo to je. Já jsem seděl úplně tam vzadu, jo, a já jsem si vyslechl paní Zamrazilovou a ta vlastně řekla, jaký jste úžasný. Nebudeme se vracet, kde pracovala v roku 94. A jsem odešel. Tak tými dveřmi se ani nedá bouchnout, koukejte, oni se nějak dále nejsou fixované. Takže lež, jako. No a máte tam dalšího geniuse. Genius Hampel. Doporučuji si přečít rozhovor s paní Perknerovou, když tvrdil, že ten státní dluh, ta obsluha bude 100 miliard. No netrefil se pan expert, taky z ČNB nebo teoretik. Jo? 42 bylo, ne 100, 42. Takže pane ministře, prosím vás, já vám doporučuji, abyste přesvědčil vaše kolegy, aby si půjčovali v euro. Protože eurozóna je nula. Možná si půjčíte za mínus. Takže vy tam máte obrovskou vatu a klidně se můžete dostat asi na 40. A když vám ty vaši kolegové budou argumentovat, že nějaké kurzové rozdíly, prosím vás, stát nemá. Stát, kdyby přišel normální auditor, tak nedostane ani razítko na to účetnictví. Nemá podrozvahu, nemá mimobilanční závazky a jak tam chtějí ty kurzové rozdíly, v čem je problém. Půjčím si euro a při splatnosti se ho půjčím znovu, jen to otáčím, takže vy tam máte vatu a tady někdo argumentoval, že jak my vlastně platíme za úroky, no. Možná se vám povede minusový úrok, jak jsem to měl já, a tehda ještě ČNB byla normální, byla nula, ale vy dobře víte, kdo na tom vydělává dneska, na ty sazby ČNB, ne? Banky vydělávají. 6 miliard měsíčně. Vážení občané, 6 miliard. Za to, aby byste platili vyšší úroky na hypotéky, no a firmy. Samozřejmě, teďka pan ministr místo toho, aby firmám odpustil DPH, tak navrhuje, že jim půjčí peníze. No tak to fakt je jako řešení pojišťovny. Prosím vás, zavolejte si nějakého experta. Jo, zůstatek pojišťoven 2020 byl 61 miliard, teďka byl 50. Je tam plno doučtování a bylo by dobré, aby pan ministr Válek zúčtoval už to, co dluží zdravotnickému systému, aby to doučtoval celé. Protože když to doučtuje spravedlivě, tak se dostane na minus 26 miliard pro ty pojišťovny a koncem roku to fakt nebude sranda. Takže tady já jsem vlastně mimochodem to kritizovali pan prezident, on mluvil, ano, 14 ubohých miliard, ano. A já myslím, že to zdravotnictví si to skutečně nezaslouží. Není pravda, že nejsou připravené investice. Není to pravda. A pokud pan premiér tu není, ale dělal to video před Teplickým nádražím, tak tam bylo vysoutěženo. A myslím, že ta, nevím, je tam kolem 250, takže vy nemáte 250 milionů na to, abyste zrekonstruovali Teplické nádraží? Tak to udělejte, prosím vás. My jsme přišli s programem od roku 2016, program, že za 10 miliard budeme rekonstruovat nádraží, protože ty lidi to uvidí. Pražské nádraží, když bude hotové, tak bude fantastické. Díky Bohu našim předkům, že ho postavili. A České Budějovice a další. A vy teďka vezmete 9 miliard rezortu dopravy? Nechápu proč. Takže není pravda, že ty investice nejsou připraveny. Díky Bohu, že neberete peníze ŘSD, ale to se ještě ukáže, jestli skutečně budete pokračovat v těch škrtech obchvaty. Ano, všechno je připraveno. My jsme to pro vás připravili. Pan ministr Kupka má rozestavených 107 kilometrů dálnic. Proč máte v programu prohlášení vlády jenom 200? My máme 300, my vám to můžeme rozepsat, kde všechno mají být dálnice a my samozřejmě vám budeme fandit a pomáhat a určitě obchvat Prahy, teďka jste v koalici,
tak už konečně nech se to posune dopředu. Nám dělal primátor jenom problémy. Jako, takže možná teďka se vám to povede a my určitě z toho budeme mít radost. No, nejvíc mě dostalo to, že když tady, já teďka nevím, kdo to byl, jeho pan ministr Stanjura, řekl, že rezorty dostali, kolik chtěli. No to je neskutečné. Jak jste to mohl říct vůbec? Mě fascinuje to, jak funguje vaše vláda. Víte, jak funguje vaše vláda? Vy jste ten boss. Jo? Pan premiér vám do toho nemluví. A ty chudáci ministři, ty ani nevědí, co tam mají. Jo? Ty jim to tam rozepíšete. Ano, je to tak. A úředníci ty nevědí už vůbec nic. Ale my jsme fungovali, pane ministře, jinak. Já jsem bojoval s našimi ministry proti Schillerové. A Klára Dostálová tam má 12 miliard přebytků, teda přebytku poptávky, kterou neuspokojila. To jsou investice, já nevím, tady hnutí STAN by se mělo starat, to jsou investice do obcí, které chybí a to jsme chtěli udělat. Takže my jsme bojovali tady s ministry a říkali jsme Schillerové, najdi prachy, to je tvůj problém, ty seš ministr. No a teďka vlastně ty ministři jsou nesvéprávní, protože jim to rozepíšete, nebo nevím, kdo vám to rozepisuje. A oni se bojí vůbec něco říct. To je jako neskutečné. To je neskutečné, jak to teda u vás funguje. A já tomu fakt nerozumím, ale ano, asi mají strach. Já nevím, jak to máte v té koalici, kdo má strach před kým. Že si nedovolí vůbec nic říct. Jo? A to, že tam určitě chybí peníze rezortům, vždyť vy jste vzali tým hasičům. Já jsem bojoval za ty hasiče, zeptejte se Vlčka. Vždyť neměl ani pozice. Ano, a ty hasiči jsou přece nejdůležitější, ne? Všude jsou, díky bohu. Nám pomáhají covid, jo, nehody, hoří, povodně, všude, tornádo. A vy jste normálně vzal miliardu. Miliardu? Přitom jste dostal těch 62, takže já jsem se dopočítal jenom nějakých, nevím kolik, 40, tak jsem jim mohl dát ještě víc. Aby měli skutečně tu techniku. Ano, a to je o bezpečí našich lidí. Takže není to dobrý rozpočet, jo, nejsou to žádné úspory. Já bych chtěl vidět ty úspory. Já určitě vám budu fandit. Já jsem vždycky říkal, zákon o státní službě, jo, to je zákon, to je peklo. Bohužel byl jsem u toho, už nevím, kdo to dělal, jak se jmenoval, Dinsbír, Chovanec, nebo nějak se tam hádali. A určitě, že jsou tam rezervy. Určitě, že jsou rezervy na úsporu. Ale já jako premiér jsem nebyl schopen, ano, v rámci koalice, když se vám to povede, a když budete mít teda tu státní pokladnu, takže budete vidět na každou fakturu, i za 500 korun, no tak potom jo, to, že je tam prostor a že ano, ale ne, ale prosím vás, neříkejte, že jste ušetřili nebo máte úspory 77 miliard, to jsou škrty, my ten seznam nemáme a samozřejmě na úřadě vlády, kde jsme vám všechno připravili, na předsednictví, zahradu, budete mít krásnou zasedačku, novináři, budou mít krásně, všechno jsme vám připravili, video vám můžu poslat. Takže, ale vy samozřejmě teďka nabíráte tolik lidí na úřad vlády, že to je neuvěřitelný, kolik tam teďka, takže nešetříte, měli jste jít příkladem. A to jste nešli, ale pokud samozřejmě ušetříte někde jinde, tak to bude skvělá informace. Takže, pan premiér tady není. Prosím vás, řekněte mu, protože vy jste ministr financí, aby neříkal, že je to protiinflační rozpočet. To je nesmysl, jo? Protože pokud vy skutečně to myslíte vážně, jak Čaušesku, že lidem řeknete, nebudete topit, nebudete svítit a možná dostanete nějaký rohlík, tak ano, to chápu, když nebudu kupovat nic, tak nebude inflace. A je to nesmysl. A my neříkáme, že vy za tu inflaci můžete. On dneska, pan premiér, to znovu zopakoval. A to je neuvěřitelné. Já nevím, kdo mu to píše, ty projevy, jak to mohl říct. Jak může říct, že lednová inflace
je nějaký důsledek naší vlády. Lednová, jak jasně, inflace v lednu meziměsíčně 38,6% na nárůst u elektřiny a zemního plynu. Takže vy chcete co říct? Inflace by byla, kdyby ty lidi kupovali více toho plynu a elektřiny, ale oni nekupujou. Oni kupují stále stejně. A tady píše váš Český statistický úřad, nezávislý, že je to kvůli tomu, že jste jim neodpustili DPH, takže 21% je vaše inflace a zbytek je globální inflace. A já si myslím, že to každý pochopí, že 21% je vaše inflace, protože jim to nechcete dát. 11 miliard, kdybyste to dali aspoň na 3 měsíce, nebo na 4, na 5, 6 měsíců, nebo 5 měsíců. Ale vy a priori to nechcete, protože naše vláda byla první v Evropě, potom přišel Polák, potom přišli další, dneska to dělá každý. Zastropování, no tak nech pan Síkela zařídí, že ERÚ, zastropujte tu elektřinu. Jo? Operace Slováku, že zmrazili ceny na 3 roky, i když je tam privátní investor, no tak to zkuste, zvolejte dozorčí radu ČEZu, zvolejte valnou hromadu a já nevím, co vám řekne pan slavný minoritní akcionář, který má stále blbé řeči na Twitteru. Ten nechce stavět ani jádro, ten chce len dividendy. A to, že ČES dneska vydělává obrovské peníze a díky tomu podvodníkovi Bohemia Energy všichni tyto výrobci budou mít samozřejmě nárůst klientů a samozřejmě na tom vydělají, úplně jasné. Ale já chápu, že když jste to zprivatizovali a není to 100% dcera, že se s tím těžko něco může udělat. Hledejte nějakou možnost ještě u pohonných mod, jak to udělali Poláci a ostatní. Já nechápu, nemůžete navštívit ty ministry financí a zeptat se, jak to dělají, když teda nejste schopni to sami udělat? Polsko, snížení pohonných mod 23 na 8%. Všichni chodí, teda Moravskoslezský kraj chodí do Polska, tady Liberecký taky asi, Královéhradecký. Belgie, snížení elektřiny 21 na 6. Dobře. Španělsko, Bulharsko, Rakousko, Francie, stropuje, všichni to dělají. A vy se pyšníte, že to neděláte a dáváte za příklad nějaké skandinávské země. A vy jste se vyjádřil, pane ministře, 20. ledna, a to já jsem už říkal opakovaně, že kdybych byl na vašem místě, tak jdu za premiérem a řeknu, hele premiére, tady nás padlo do klína z makropredikce 62 miliard, jdeme na tiskovku a dáme to lidem. Důchody, DPH, všechno. Ne, tady dáváte lidem po vyplnění 11-stranového formuláře pár korun. To je jako neuvěřitelné, že vůbec pan ministr Jurečka s tím argumentuje. A co jste vy řekl 20. ledna? My jako vláda máme jen omezené možnosti, jak zvýšenou inflací bojovat. No, a já s tím souhlasím. Ale proč váš premiér říká, že za lednou inflaci můžeme zase mít, tak to je skutečně směšné. Takže my neříkáme, že jak vy jste říkali před volbami, teda Babišova drahota, ale my vám vyčítáme to, že zkrátka nechcete tým lidem pomoci. To je ten největší problém. Takže skutečně nejvíc mě pobavilo to, že rezorty dostali, kolik chtěli. Tak to je fakt jako úžasná zpráva. Já jsem zvědav na ty školy, na ty projekty. Když jsem se stal ministrem financí v lednu 2014 a potom jsem zjistil, že ve Středočeském kraji vlastně chybí školky a školy, protože tady studenti zůstávají po studiích, tak jsem udělal ten projekt dotací. 26 miliard tam šlo, 26 miliard. A ten zdroj byly ty úspory z toho obsluhy státního dluhu. A kolik je tady svazkových škol, které potřebují peníze? Ne? Skvělá starostka v Drahelčicích, která má 6 dětí, a z těch 6 dětí se jí povedlo teďka, jsme jí pomáhali, podařilo postavit mateřskou školku a první dítě půjde do mateřské školky, má 6 dětí. Jo, a teďka už staví školu pro 40 žáků. A víte, kolik je takových škol? Víte, kolik je takových obcí, co chtějí peníze na to?
Tak já vůbec nechápu, jak někdo může říct, že všichni dostali, co chtějí. Tak potom ty ministři kašlou na to, na ty svoje rezorty a vůbec je to nezajímá. Vůbec je to nezajímá, že nebojují za svoje rezorty. Ministr financí radši odešel a... Prosím? Jo, to je dobře. Takže vy mu to určitě řeknete, co jsem tady říkal, pokud samozřejmě ho to bude zajímat, ale možná ne. Takže my rádi bychom se dozvěděli víc o tom rozpočtu, no a ohledně samozřejmě, jak teda zastavíte, jak říká pan premiér, jak zastavíte tu inflaci, tak to mě strašně bude zajímat. Jako mohl by ještě pan premiér říct, že kdy to zastaví vlastně. Jestli to zastaví do konce března, nebo kdy to zastaví. Protože z podstaty je to nesmysl a já nechápu, proč mu to někdo píše do těch projevů. No a já myslím, že jsme dneska slyšeli pana prezidenta v nejlepší formě, že ten jeho, to jeho expoze bylo skvělé. A je ekonom samozřejmě, ale já za sebe můžu jenom říct, že my jsme vždycky naše hnutí snižovali daně. Vždycky. My jsme je snížili za 509 miliard. Ano. A já si myslím, že máme nízké daně, aby jsme byli atraktivní pro naše firmy, pro zahraniční investory. Takže ale to je samozřejmě na vás, protože ODS vždycky slibovala před volbami, že nebude navyšovat daně, potom se navyšovali. Stále jsme slyšeli, že někdo musí zrušit tu superhrubou mzdu, to jsme slyšeli 4 roky Sobotkové vlády, to se nepovedlo, teďka jsme to udělali. Já si myslím, že je to dobře a já si nemyslím, to by vlastně, kdybych přijal tu vaši retoriku a tady pan prezident říká, ODS a hnutí ANO zrušilo superhrubou mzdu, znížili jsme lidem daně a já myslím, že je to dobře. Ale to B, které vy říkáte, vy vlastně říkáte, no, my jsme zrušili superhrubou mzdu, mají nízké daně a kvůli tomu je ta inflace, co je nesmysl. Absolutní nesmysl. Absolutní nesmysl. A podívejte se na ty úspory domácnosti. Já vím, že, ale vy říkáte to, že jsme dali lidem peníze a my jsme jim to dali v rámci covidu, ale vy jste jim to dali taky, protože vy jste s námi hlasovali pro snížení ty daně, jo, takže to z toho vyplývá, že vlastně sami sebe kritizujete a je to nesmysl. Já si myslím, že to tak není a samozřejmě ta, kde stoupají ceny, no tak tam, kde je něčeho málo, jo, nebo ano, když ty firmy nemají čeho vyrábět a je toho málo, no tak je inflace, ale to všechno většinou přichází drtivě, to přichází z zahraničí. Takže já myslím, že v tomhle směru je to jasné a bylo by dobré, abyste to už neříkali. Já chápu, že to budete stále opakovat a jak máme špatné finance a účelově říkat, kolik se navýšilo toho dluhu. Ano, ale my to můžeme rozepsat. Na rozdíl od toho dluhu, co tam nasekal za vašich vlád Kalousek, ten měl 690 miliard. A kam to šlo? Kdy ty firmy nedostaly ani korunu. 2,9 nedostaly ani korunu ty firmy. Já to dobře pamatuju. A my jsme dali stovky miliard, takže to je ten rozdíl. No, takže abych už dlouho nezdržoval, já jsem se vyjádřil k tomu rozpočtu, my bychom rádi věděli teda, že ten rozpis, těch 77 miliard, pro nás jsou to škrty, vy říkáte, že jsou to úspory, vy říkáte, že jste neomezili investice, my říkáme ano a my vám dodáme seznam. A klidně já vyzývám všechny starosty a primátory a hejtmany, kteří nebudou mít dostatek peněz na nějaké investice, nech přijdou, ale já jsem to dělal i za naší vlády, protože já jsem o tom přesvědčený, že se máme z této krize proinvestovat. Vy se vůbec nezabýváte zdroji z Evropy, chcete zrušit EET, ano, kterého vypadlo 33 miliard. Chápu, že je to politická mantra vaše, ale a jenom potvrzení toho, že asi pro vás ty pocity podnikatele nejsou dost dobrý.
Takže pokud samozřejmě nám vyhovíte a dodáte nám nějaké podklady, tak my se rádi s tím obeznámíme. A když skutečně budete šetřit, skutečně, ale absolutně, ale ne na lidech, jako jste začali, a investicích, tak máte rozhodně naši podporu. Děkuji za vaši pozornost. Děkuji. A než dám prostor faktickým, které váš projev vyvolal, tak došlé omluvy. Pan místopředseda Skopeček mezi 15 a 16.30 dnešního jednacího dne. Poté se omlouvá pan poslanec Josef Bělica, a sice dnes mezi 18.30 až do konce jednacího dne z rodinných důvodů. A potom pan poslanec Feranec v rozmezí celého jednacího týdne od 15. února ze zdravotních důvodů. To by byly došlé omluvy. A nyní tedy, pane ministře, jste na řadě s faktickou, pan ministr financí nejprve, a potom se může připravit pan poslanec Josef Bernard. Pane ministře, s faktickou. Máte slovo, prosím. Děkuji za slovo. Já jsem se fakt poctivě snažil dělat si poznámky, ale když kočička s pejskem vařili dort, tak to bylo mnohem konzistnější než projev Andreje Babiše zleva doprava, nahoru, dolů, trojitý odpíchnutý Rydberger zase zpátky. V tom se podle mě nevyznal vůbec nikdo. Nicméně pár poznámek nelogičností. Pan poslanec Babiš nejdřív řekne, města a obce mají 330 miliard, to je hrozné, neví co s tíma. Aby za tři minuty říkal, ten stát těm městům a obcím dává málo. Tak buď platí jedno, nebo platí druhé, protože bychom tam dali víc, tak řekne, že nemají 330 na účtech, ale 360 miliard. Ale mě se udělala ta vata. Jak tam máme vatu? 9 miliard. Tak bavme se o 5 miliardách, protože vy jste tam do toho návrhu rozpočtu napsali 45. Pokud přijmu slova Andreje Babiše, že to bude 41, tak vy sami jste si tam napsali vatu 4 miliardy. My jsme tam dali 5, říkal jsem z důvodu obezřetnosti kvůli inflaci a zvyšujícím se úrokovým mírám. Já jsem s ministry nebojoval, to máte pravdu. Náš premiér není generální ředitel holdingu a ministři nejsou jeho odborní náměstci. My jsme si všichni rovni a my jsme návrh rozpočtu projednávali v celku, pohromadě, jako tým. A nevím proč jste si zamiloval pro dnešek jméno Čau Česku, které zmínil pan prezident Zeman. A pak mi napadlo, že jste byl ve stejné době jako Čau Česku členem komunistické strany. Tak a nyní prosím s faktickou pan poslanec Josef Bernard. Prosím, vaše dvě minuty. No, já nebudu dlouho zdržovat, já mám těch poznámek víc, já si to potom nechám na to svoje shrnutí, ale možná tři poznámky. Já tady mám těch 77 miliard, vypočítám je, nemám na to teď čas, přednesu je tady na plénu sněmovny. To, pane expremiére, s dovolením přes předsedající, to porovnání státního dluhu v letech 2014 a 2020 tak bylo zmatečné, už to tady naznačovala paní ministrině financí, ona to potom asi narovná. Ale k čemu se chci věnovat? Ty vaše úvahy k inflaci, pane expremiére, jsou opravdu chybné. Opravdu chybné a já mám dojem, že si tu úplně pleteme zásadní principy inflace. Vy jste říkal, dělejte s tou inflací něco, vraťte těch 62 miliard, které vám tam přistály, vraťte ty slevy na jízdné. A víte, já jsem vyučený a tam byl pan mistr jeden a ten vždycky říkal, furt to řežu a furt je to krátký. A to je přesně ten váš recept. Furt nalévám peníze a furt se mi zvyšuje inflace. No jo, ale takhle inflace funguje. Inflace je pokles kupní síly peněz. Následuje rychlejší nárůst množství peněz v oběhu než růst výroby. A teď si odpovězte na otázku, jestli když zlevníte cenu energie tímto státním zásahem, jestli jste zabojoval s růstem inflací.
nezabojoval. Já neříkám, můžeme tu ve spory bavit se o tom, jak pomáhat občanům, něco na těch vašich názorech může být, ale určitě tím nebudete snižovat inflaci. A to není definice inflace moje, to je definice inflace pana Friedmana, nositele Nobelovy ceny. Děkuji za dodržení času a nyní můžu zrekapitulovat, jaká jsou přednostní práva přihlášená. Nyní je na řadě ještě faktická, dobře, prosím s faktickou i vaše 2 minuty. Mě vždycky šokuje, když mě tady poučují lidi, kteří o tom nic nevědí. Pane bývalé ex-hejtmane, víte, co to je ministerstvo financí? To je tabulka, můžu vám to ukázat? Prosím, je potřeba hovořit na mikrofon. Ne, tak tu nevykládejte nějaké bludy a nelžete. Obsluha státního dluhu 2013 byla 51 miliard a 2016 byla 40. Tak co mě tady poučujete? Nemáte na to ani vzdělání, ani zkušenosti, ani nic. A vy jste asi neslyšel, co jsem mluvil o inflaci. Já jsem neříkal, že Fiala, pan premiér Fiala způsobil inflaci. On říká, že lednová inflace je díky nám. Já jsem řekl, že inflace se nedá kontrolovat a že vy máte lidem dát ty peníze, které jste zinkasovali z inflace. Tak zkuste poslouchat příště, jste úplně mimo.